Oh, yeah. Working. Sorry, boys. Another place? Hey. So good. Ty máš ten záběr? Dokážu jít rovně nebo do piči? Je všechno. Mám celou růži. Easy. Machero? Nope. You don't have machero? Nope. Máš hlad? Mám no peníze. Nemám peníze. Máš problém. Máš problém. Pumpička, drobák. Droba? Díky. Ty píči. Saloni jalarono choco marocano. Saloni jalarono choco marocano.
Lars from Freaky Bass. Yeah. No way. Damn. Έλα ρε φίλε, κολλάει το γαμημένο! Yeah, you guys are good? Yeah. Ještě pojď jeden. Pomalu, ale to v piči, že jo. Do piče! Yes. Black. Those are sneakers.